máme teď něco více než půl hodiny na debatu. Připomínám, že ten náš panel se má zabývat zejména politickými tématy. Mě tady docela překvapila poměrná shoda různými formami, tady zaznělo, že tak ten náš problém, jeho závažnost jsme si několikrát připomněli, nevyřeší. Takže pojďme se tedy bavit o tom, jaká politická opatření mohou to řešení, nebo aspoň naději na řešení přinést. Máte slovo tam, prosím. Já bych nějaké dotazy. Ještě bych poprosil vždycky při tom prvním přihlášení se představit, aby jsme... Já jenom bych se chtěl zeptat na několik otázek. To je téma samozřejmě velmi důležité v současné době. První dotaz by byl přece jenom trošku techničtější a pana Šimoníka, protože se týká energetiky. Největší slabinou obnovitelných zdrojů je prostě jich nerovnoměrnost. A teď v Německu staví nebo už postavili jakýsi obrovský systém baterií, jakoby sklad energie. Chtěl jsem se zeptat, protože tam technicky nějak, jako nejsem odborník, jestli tohle je zrovna řešení, protože to stalo, muselo stát obrovské peníze, jestli se to vyplatí, tohleto. To je první dotaz. Druhý dotaz je, zdali by Evropská unie namísto, a to je už dotaz víceméně na všechny, namísto plošných úkolů, tedy že všichni budou mít stejně procent, nebylo by, jestli by v tomto směru nebylo lepší, kdyby trochu přihlížela i k možnostem jednotlivých států. Právě proto tady bylo zmíněno, myslím vámi, pane Šimoníku, ten postoj České republiky a některých států dalších, že prostě ty úkoly jsou trošku, je to jeden mustr na nerovné podmínky, a tady by nebylo lepší prostě ty procenta nějakým způsobem rozdělit tak, aby vycházeli z těch přírodních podmínek. To znamená, že třeba já nevím, ty jižní státy, kde mají možnost lépe tedy zpracovávat tu sluneční energii, tak by dostali více, jaksi naloženo v úvodovkách, než středoevropské země. Například, kde ani moc nefouká vítr, kde ani není moc sluníčka tolik jako jinde, takže to je druhá otázka. Čili jestli ten mix prostě ta Evropská unie nastavuje správně, že to je takto plošně, nebo jak se na to prostě díváte. Já začnu tou druhou otázkou. A tam právě je zase taková, řekl bych, ta mediální manipulace, protože i v cílech do roku 20 byl cíl 20% OZE na úrovni Unie, ale každý stát dostal jiný cíl, takže my jsme dostali cíl 13% podílu OZE na konečné spotřebě energie. Takže i ty cíle pro rok 30 zase bychom neměli plošně všichni 27% nebo 30%, kdyby to bylo závazné, ale zase by byly vyjednány různé cíle podle teda schopností toho státu nebo možností. Že to nebylo plošně dirigismus z Bruselu, jak se zase často Barto tak zaunačuje. A k té první otázce. Německo, padlo tady, že Německo zvyšuje emise CO2. To je, jak jsem možná říkal na začátku, Německo je vlastně takový velmi složitý a dlouhodobý transformační proces, kdy to nejde všechno ze dne na den, že včera měli uhlí a jádro a zítra bude OZE. OZE tam postupně přibývá, uhlí je, řekněme, takové od roku 90, já ty grafy tady teda teď nemám, tam je postupný pokles, v posledních 2-3 letech se ta křivka zase mírně zvedla, protože tím, jak nefunguje trh s emisními povolenkami, tak všichni ti výrobci, ty elektroenergetické společnosti maximálně exportují a vyrábějí elektřinu z uhlí, protože prostě na tom
ještě jsou schopni něco vydělat. Jakmile se zase trh s povolenkami vzpamatuje, uhlí bude stát víc, takže tam ten pokles zase bude pokračovat z uhlí. Vždyť jsou tam nastaveny ty plynové elektrárny, které právě mají do příštích 10-20 let dělat to vyrovnávání té fluktuace z OZE. A ta zásadní otázka, že ne vždy fouká a svítí, tam právě i pro mě se cítím tak nějak schizofreně, tak jak jsou z té klasické energetiky naučený stabilita, řízení těch zdrojů, ale tam vlastně, já to sleduju opravdu detailně, i takový ty debaty kolem, tam, nebo vzniká tam spousta jakoby studií a výzkumných úkolů a prostě vědí, kam se chtějí do toho roku 50 dostat. A pracují i v té ukládání elektřiny s učícími křivkami, s poklesem investičních a provozních nákladů podle sériovosti výroby. Ono se, i mně se to těžko tomu jako bere za svý, že bude ráj na zemi za 30 let, bude se skladovat elektřina a všechno bude super. Ale na příkladu fotovoltaiky Německo ukázalo, že když se chce, tak to prostě jde a celému světu, vlastně, když to trochu přeženu, celému světu zajistili v podstatě cenově přijatelnou elektřinu ze slunce, která bude mít v příštích letech podle mě zásadní rozvoj, až se začne používat tím poklesem právě ve slunečních státech Afriky, Asie a tím dojde k dalšímu rozběhu té technologie a opravdu se za 10-20 let dostane na úrovně prostě běžných ostatních zdrojů nebo i pod ní. A takže ještě k tomu skladování, tam jsou tři zásadní věci. Dneska už se začínají dělat ty baterie na komerční použití a ty mají nahrazovat právě ty ubývající uhelný elektrárny, nebo ubývající, postupně ubývající, na řízení na frekvence, na primární regulaci, která je dneska zajišťována uhelnými zdroji, které jedou třeba na 60% a jsou schopny takhle fluktovat. A co teda ty informace, jsem zase, nejsou úplně ve všem úplně expert, ale zdá se, že už ty baterie na úrovni 5 MW v podstatě nejsou zase tak cenově mimo. Jo? Když zase musíte uhelný zdroj prostě držet na polovičce výkonu s nízkou účinností, se všemi zase dalšími dopady, takže to je jedna cesta. Druhá cesta je teda ty průtočné baterie redoxové, kdy máte chemický roztok, elektrolytický článek a velikosti objemem těch zásob na pluso-minusové straně můžete zvětšovat tu kapacitu toho zásobníku. A co teda podstatnou technologií bude pravděpodobně výroba vodíku a následně metanu, který se pak dá používat do stávající infrastruktury. A aniž bych chtěl být, a jsou teda taky spíš takový pragmatik, tak se domnívám, že Německo prostě má nakročeno dobře. Ty technologie jsou funkční, jsou k dispozici, otázka je právě dalšího vývoje, ale tam právě vidím ten rozdíl, že u nás, nebo i já často mám ještě takovýto myšlení, nebo ono zase třeba to není úplně špatný, prostě říct, to nejde, ale když se tomu dá jakási politická priorita, je to jasně vysvětlené, kam se směřuje, tak se pak vlastně přesouvají ty investice, jak státní, tak i soukromí, patřičným směrem a prostě ten rozvoj se může podstatně zrychlit. To je to, co jsem říkal na začátku, dneska jdou miliardy stále do udržování a vývoje stávajících technologií. Pokud tyhle peníze se taky uvolní a posunou se jiným směrem, tak se ten vývoj zase urychlí. A to je to, s čím Německo počítá, prostě ví, kam jde a dělá pro to patřičný krok. Děkujeme za slavou odpověď. Prosím, vzadu. Jan Šlemeta z Prahy Evropské levice. Prosím pěkně, mě trošku mrzí od všech panelistů, že tady nezmínili zásadní problém, který se týká teda severní polokoule, a to je
automobilismus, zejména individuální automobilismus, to tady všichni víme, že v jednom tom grafu TTT bylo, to bych křivdil panu Jaklovi, ale nebylo to nějak výrazně, zejména ne dovnitř České republiky, která, jak bylo již zmíněno, se jaksi podílí na tom znečišťování ovzduší docela velkou měrou. A já bych měl takový návrh, prostě vzhledem k tomu, že tohle víme a že to je nemalý podíl na vlivu na ovzduší, já například sedím na Opatově a ze své kanceláře vidím denně nad Prahu. Takže vidím přesně, jsem schopen, zatím jsem si nedělal tabulku, ale jsem schopen přesně kvantifikovat, kdy dohlednu na Petřín, kdy dohlednu pouze na Four Seasons a kdy dohlednu prostě jenom tak, asi tak na 50 metrů před barák. Mám to každou zimu, každou dobu, kdy tohle panuje, jako je dneska venku. A kromě toho, aniž bych měl tuto výhodu oproti ostatním Pražanům, tak mě úplně stačí, když ráno vyjdu před barák a moje horní cesty dýchací jsou spolehlivým barometrem na stav ovzduší v Praze. A to bydlím, upozorňuji, také na kopci, na Zahradním městě. Takže já bych chtěl iniciovat debatu napříč politickým spektrem ohledně omezování individuální dopravy. Teď ponechám stranou to, že jsem zarytým antiautomobilistou, protože já auto potřebuju tak jednou, dvakrát do roka. Sám ho nepoužívám. Tak jestli by bylo vhodné, nebo jestli by se zavázali příslušní zástupci politických stran k tomu, že budou alespoň doporučením schopni iniciovat vnitrostranickou debatu nad tím, že budou zpět k omezování individuální dopravy. Zatím ne nějakým direktivním způsobem, ale alespoň jakožto doporučení. Já bych zareagoval, protože ČSSD je poměrně docela dost se svými návrhy s touhle věcí spojená. Myslím, že to takhle zasení. Protože jednu dobu to bylo hodně zmiňováno šrotovny. Já si myslím, že ta myšlenka jde proti hierarchii nakládání v podstatě s odpady, protože předně má být něco opakovaně využíváno a pak až nějak recyklováno, což v lepším případě to šrotovný vede k větší míře recyklace nějakých automobilů, který ještě šlo nějakou dobu nebo jde využívat, a určitě ta jejich výroba je vždycky spojená s nějakým milionem litrů vody, nějakými emisemi a tak dále. Já si potom, pokud jde tady o tu pražskou dopravu, my máme nějakou prioritu v tom, že se má podporovat veřejná hromadná doprava. Má se teď i díky nové koalici se Zelenými snížit vlastně poplatek za hromadnou dopravu v Praze. Hodně se tu zmiňují věci, kolik se má platit za vjezd automobilů, kde všude budou moci parkovat, pokud to nejsou ani lidi, kteří tu jako bydlí. A tak, čili tohle to je věc, která míří spíš třeba ke komunální úrovni. Šrotovné svého času u nás neprošlo, ta debata se nad tím neobnovila. Počítám, že neobnoví. Na druhou stranu v Německu to měli zavedený a velice dobře se na tom svezla česká Škodovka, protože prostě ty Němci si kupovali české Škodovky, než že by to teda pomohlo samotnému Německu. Určitě zajímavá věc je tu vývoj alternativních pohonů. My jsme docela dost bylo svýho času, hlavně jako za Petra Petržilka, když byl stínovým ministrem, že by se mělo víc využívat zemního plynu jako v dopravě. Má to nižší emise oxidu uhličitého, protože metan je vlastně čtyřvodíková molekula, že jo, kde se víc toho přeměňuje na vodní páru než na oxid uhličitý a uvolňuje se tam větší množství energie, nevznikají tam nějaké saze a tak dále.
Takže jako jedna věc je, jestli třeba umožnit větší množství automobilů, které využívají i v Praze třeba zemní plyn. A narazil jsem na jeden návrh, který se týká car sharing, což je jakoby sdílení automobilů, a pokud lidé sdílí automobily, tím méně často je využívají, protože si nechtějí ten automobil třeba tak jako bukovat, a ubývá hlavně automobilů v ulicích. Takže je to taky jedna jako z možností, a zda přímo ten automobilismus jako regulovat, omezovat a tak, to je otázka taky, co všechno chtějí jako voliči. Já si myslím, že na to určitá poptávka je. A pak je otázka třeba elektromobilita, že jo, to nabízí zas akumulační schopnosti v době přebytku energie a tak dále. Takže to je tahle věc. A ještě bych se tu krátce jenom pár vět zastavil u té akumulace energie, protože dělali jsme k tomu taky debatu. V současnosti by měla být projednávána, nebo je ve fázi finalizace energetická koncepce České republiky, a je otázka, s jakými zdroji se tu má jako počítat. Já si myslím, že hodně velký potenciál má třeba geotermální energie. Máme na to naše i nějaké odborníky, analytiky, kteří k tomu sepsali projekty, měli jsme i nějaké memorandum třeba s kravehradeckým hejtmanem a tak. Ty projekty jsou v šuplíku, a mimochodem geotermální energie nepotřebuje žádnou akumulační energii, protože prostě využíváte, jak chcete, jak potřebujete. A tak zrovna tak zajímavá věc je solární ohřev teplé užitkové vody. Tam čím víc ohřejete vody vlastně přes den, tím menší spotřebu máte elektřiny, ale rozhodně to neznamená, že by šlo nějaké jako přepětí do sítě. Takže je to velice další zajímavý druh třeba z energie, a asi bych to takhle skončil. Nejdřív reaguju na pan kolegu, že Německo ví, kam jde. Já jsem zažil debatu česko-německou první o energetice předně ve Vítkovicích v dolní oblasti, v tom plynulém slavném. A tam sami Němci, poslanec, místopředseda spolkového sněmu, konstatoval, Německo, celý národ, vyskočili z letadla a za letu hledali padák. No, tak to je to, kam jde. Oni to rozhodnutí udělali zleknutí kvůli Fukušimě. Okamžitě jsme říkali, že to bude znamenat prostě nárůst emisí, nárůst uhelné energetiky. Ne. No, postavili 23 elektráren, nebo znova zprovoznili 23 fosilních elektráren o výkonu 24 gigawattů. No, tak to se musí odrazit samozřejmě na těch věcí. Tak jenom jo, musím vědět, že Němci tu diskuzi začali prostě iniciování náma této vůbec o tom. Druhá věc je automobilismus, to jsem samozřejmě na to beru jako naprostou samozřejmost, že do spalování fosilních paliv patří nejenom průmysl, ale i mobilita, tedy v tomhle případě fosilní. A víte, že teď v komunálních volbách prostě naše strana měla MHD zdarma, a to není nějaký populismus, to už máme i s hrubou analýzou. Teď si taky přišli Piráti, ale ne, ještě nějaký sdružení teďka. Ale přitom jako my jsme tohle už měli v roce 2002 jako návrh, ale nebyla v tom ještě ta analýza. Dneska je, a samozřejmě každému je jasný, že se nestratí celý objem tržeb za jízdné, že se tam naopak spousta věcí ušetří. A elektromobilita nebo vodík není taky řešení, protože tady nejde jenom o objem těch emisí, tady jde o veřejný prostor. Tady nám prostě ty plechovky zabírají obrovské kvanta místa v ulici, což je veřejný prostor a neplatí za to. Když se tam někdo zřídí zahrádku, restaurační, myslím, na chodníku, tak platí jak mourovatej. Ale když se ve stejném objemu prostě si tam postaví lidi auta, tak to berou jako základní lidské právo, že mají na to právo ho tam mít zadarmo. No. Dobrá.
Já bych jenom s takovou připomínku k té německé debatě, to samozřejmě celý ten koncept není nějaká hysterická reakce na Fukushimu. Tam ty debaty o odstoupení od jádra probíhají 30 let a mají velkou podporu. A ta Fukushima vlastně tomu pomohla, takže abyste si to nezjednodušovali. Merkelová dělá opak. Mně asi vadí, že se tady zužuje ten problém toho produkce CO2, zejména teda na elektrickou výrobu elektrické energie. Souhlasím s kolegou, tady se nějak zapomíná právě na tu dopravu automobilovou a bohužel se to zužuje, tady se mluví jakoby jenom o osobní dopravě. Já si myslím, že rozsah kamionové dopravy je katastrofální. A udivuje mne, jste tady za tři strany etablované, dvě parlamenty, jedna kdysi a asi má ambice být i v budoucnosti, o jaksi regulaci automobilové dopravy, ať už osobní nebo nákladní, ani jedna z vašich stran nemá žádný program. Já jsem neslyšel jsem žádné konkrétní návrhy, jakým způsobem toto regulovat. Třeba Švýcarsko zakazuje tranzitní dopravu kamionovou, všechno se nasazuje na vlaky a převáží se. I u nás po převratu jsme jsem uvažovalo o těch systémech na vlak, roll on, roll on, off, jo? A to úplně zmyklo, je ticho po pěšině, proč by to nešlo u nás? A nemusí to být jenom nějakými takovými nepříjemnými prostředky prosazováno, třeba by to šlo regulovat tak, že ano, jezděte si kamionama, ale dejme tomu do nějakého vzdálenosti třeba 300 km, já nechci to číslo teda přesně specifikovat, a pokud je ta přeprava delší, tak budete mít dvojnásobné mýtné, nebo něco takového. Tak asi v tomto směru. A zřejmě, proč se o tom nemluví, já mám dojem, že to vliv těch zainteresovaných výrobců uhlovodíkových paliv, automobilů, pneumatik a tak dále, a mlčí se o tom. To se týká té celkové dopravy. A pak potom o městě. To tady kolega taky říkal, jak je to tady s tím. V Praze se tím taky nic nedělá. Třeba víme, že třeba v Berlíně a v Německu vůbec jsou nízkoemisní zóny a nikdo nesmí do centra Prahy. Já se přiznám, já jsem byl před rokem 2000 člen Lidové strany za Josefa Luxe a jako člen obvodního výboru Prahy 8 jsem sám, ale podali jsme návrh, jakým způsobem zavést v Praze zóny, minimálně dvě nebo tři, kde vnitřní město by bylo prakticky téměř zakázané, anebo tak spoplatněné, že by tam opravdu si mohl dovolit, jak si zajet jenom voháč, já to zjednoduším. Dále tam byl program budování, tím by se omezilo teda množství aut, které by vyjížděly dovnitř, budování, organizované budování parkovišť a garážování pro rezidenty, to znamená, to všechno tam bylo ošetřeno, takže by vlastně se do té Prahy, by se tam ta automaticky ta to zatížení snížilo a nejde jenom o CO2, přece jde o poletavý prach, ten je taky strašný a víme o tom, s ním se nedělá taky nic, jo. A další hluk a další nepříznivé vlivy a znovu to říkám, víc se s tím nic nedělá, co vaše parta je pro to udělali? Já bych možná teďka pár těch dotazů pozbíral a pak vám zase dám kolečko reakcí. Prosím. Jsem Václav Němec a jsem jako přírodovědec bych chtěl ocenit výběr řečníků, protože ve všech případech ukázali, že jsou tolerantní a dokonce byli schopni i sami se zmínit i o určitých výhradách ke svým spolustraníkům. A ocenil bych, že tady kolega s Vysocvědem se zmínil také o těch geologických faktorech, o tom, co bylo. A ocenil bych, že poslední řečník se prohlásil za astrofyzika. A že má tedy také jiný vztah teda k té minulosti a jiný a trošku i odlišný, ale doplňující pohled doplňující právě pohledy geologie. A to je velice důležité.
zapomíná se tady, mluvilo se tady o fotosyntéze a zapomíná se na jednu obrovskou věc a také jednu obrovskou chybu Mezinárodního panelu pro klimatické změny. Totiž se to panel původně připouštěl geologických faktorů vedle těch lidských, ale v poslední době se výrazně tedy to změnilo a připouští a veřejně deklaruje, že jsou to jenom lidské faktory, které způsobují tady to zvyšování teploty, je prostě tady to CO2 a tak dále. A tady je ta největší chyba vlastně toho současného stavu, přičem, když to člověk chce kritizovat, tak se najednou řekne, no přece nemůžeme kritizovat nositeli Nobelovy ceny, že ano, protože to jde, kdybych jenom to připustil, teda takovou věc, že kdyby byli nacisti, tak neuháněli se zabráním Československa po Mnichově, tak není vyloučeno, že by byl i Hitler, Chamberlain, Daladier, Mussolini navržený za Nobelovu cenu, protože udrželi mír uzavření Mnichovské dohody. Ale to jenom dochází jako takový prostě malý údat. Ale tady třeba si skoro nikdo nevšímá toho, ale když se podíváte, ještě trošku vidět třeba, jak od června začaly růst prostě stromy, jak tak všechno bují příroda a jak třeba hydrometeorologové nejsou schopni vůbec dneska udělat předpověď, kvalitní předpověď na 2-3 dny dopředu. Dneska ráno teda jsem slyšel, že bude svítit slunce, tak jsem ho teda neviděl. A je tady spousta těchto věcí, takže je potřeba spojit napříč politickým spektrem právě to úsilí a namířit to tam, kde to bude účinné a nebát se kritizovat tady tyto změny. Když jsem přišel na různá shromáždění do Akademie věd, tak se vždycky řeklo, jo, to bývalý prezident Klaus, ten si tady spustil, že jo, a tak dále, to jsou jeho. Já musím odpovědně tady prohlásit, že vím přesně, že profesor Klaus měl svého teda poradce, dokonce teda mu dal také jednou teda cenu při 28. říjnu, byl to americký profesor českého původu, George, původně Jiří Kukla, byl to můj kolega, teda před dávnými 50. letech, který už jako americký profesor v roce 1977 s jedním kolegou vyburcoval americký senát s tím, že přijde další doba ledová. A jak si nevím, a bylo tady řečeno, my nevíme, kdy ta doba ledová přijde. V roce 2007 byl takový jednodenní seminář v Římě, který vydal prohlášení o tom, že se musí tady ty věci, a že i kdyby došlo k tomu, že by se splnili ty všechny ta doporučení toho mezivládního panelu, že to bude období, které bude trvat minimálně 60 let, než se dojde zase k nějakému vyrovnání, ale může to být i mnohem více. Takže na tohle co je potřeba dát, a jestliže my tady počítáme pořád podle jakýchsi modelů, které neberou v úvahu, že tady je mohutný nástup těch přírodních sil, tak to všechna uvažování, všechny ty modely vlastně jsou, řekl bych, lidově pro kočku, protože nemůžou vlastně odpovídat v té realitě. Já bych řekl, že já mám větší obavu teda o, já nakonec mnoha letým teda i členem Stuže, znal jsem osobně ještě i inženýra Vavrouška, který byl nesmírně tedy tolerantní a v těchto směrech byl ochoten naslouchat teda i různým komentářům a tak dále, nevím, co by říkal teda té dnešní době. Ale tato otázka se rozhodně, dokud se nebude přihlížet k těm faktorům geologickým a nebude se jaksi řešit tato věc, tak ty všechny modely budou teda skutečně půjdou do záhuby. Já jsem proto, prosím vás, aby se skutečně to, co chtějí ekologové, tak v tom se já s nimi shoduji. A musíme to tímto způsobem řešit. Děkuji za pozornost. Děkujeme taky. Prosím, ten čas už nám mnoho nezbývá. Ještě další se dostali ke slovu, prosím. Tady. Já jsem chtěl jenom doplnit tady ten dotaz pana Trinkaviče, Richarda, já, o železnici. Já jsem přišel pozdě, možná, že se o ní mluvilo, takže jestli by bylo možné se zmínit.
Ještě tam já doplňuji taky v té kamionové dopravě, jenom tady pan magistr Jakl tam měl poznámečku o té lokální ekonomice, tak bych možná bylo dobrý, kdyby se to trošku rozvinulo, protože by bylo dobrý, kdyby se vytvořily jakési studie, které by porovnávaly prostě náklady, externality, prostě těchto záležitostí se skutečně nutné, abychom vozili i v létě rajský jablíčka z Maroka, možná ani, že bychom je nemuseli vozit ani v zimě těmi kamiony nebo ze Španělska z té oblasti Almérie, kde to průmyslově jaksi pěstují na polích, tak jestli dělají něco v tomto ty jednotlivé komise a odborné skupiny, jestli se vezmou tušku prostě a začnou počítat, kolik stojí prostě externalita, doprava z Almérie do Prahy prostě tím kamionem, který navíc ještě musí jet pořád, protože jinak by se ta zelenina a ovoce zkazilo. A jestli by nestalo za úvahu, aspoň tam, kde to možné třeba je trochu je, vybudovat nějaké skleníky například ve venkovských oblastech, vytápěné biomasou nebo využitím obnovitelných zdrojů. To by byl ekologický projekt, který by patrně mohl mít nějaký užitek, ale samozřejmě to třeba spočítat, aby to nebylo zase dražší než ty kamiony ze Španělska. Děkujeme. Já bych ještě dal slovo třem diskutujícím dámám. První dáma asi díky za to. Kubíková, já bych se jenom krátce se vrátila k té dopravě a chtěla bych se zeptat panelistů, jestli některé to stranické uskupení uvažuje o renesanci železniční dopravy, protože železniční doprava je vlastně 20 let potlačována z kusové zásilky do jednotlivých regionálních stanic, prostě zmizely vozové zásilky, zmizely, vytrhávají se vyhybky, aby tam vůbec nebylo možno nic poslat a ruší se osobní doprava na těch regionálních tratích, takže já myslím, že to je velice závažná záležitost celostátní, která by se měla z tohohle pohledu sledovat. Děkujeme. Prosím. Já se trošku zabývám klimatem a jsem v telefonickém spojení s panem inženýrem Bochničkem z geofyzikálního ústavu v Praze. Takže tenhle ten vrchol sluneční aktivity je zhruba srovnatelný s tím vrcholem 1905. Jo. Takže je hodně nízký a dá se očekávat, že bude ten útlum, který bude tak v roce 2019, že bude hodně ploché, jo? Že to bude plochý. Tam je problém, jak říkal pan Prokeš, říká ta Petriho miska, takže já vám asi nasním, co se bude dít. Už letos bylo kolem Antarktidy nejvíc ledu. To je tím, že je tam čtvrt metrů sladké vody na tom oceánu a ona se strašně pomalu promíchá. Takže když dojde k tomu útlumu v roce třeba 2018 až 2021, ale to je jako optimisticky, může to jít ještě díl, takže tohle to zamrzne. Jo, bude to odrážet samozřejmě to albedo, bude to odrážet zase naspátek do vesmíru to teplo. No a vemte si, třeba ten útlum byl v těch 30. letech nebo potom v roce 2010 zhruba a bylo sucho. To byly ty největší sucha v těch 30. letech, takže na Ukrajině bylo asi 3 roky sucho, v jižním Rusku tam asi 10 milionů lidí zahynulo hladem. Jo. To samé sucho bylo ve Spojených státech, protože z toho oceánu se odpařovalo méně vody. Jo. A to znamená, že zase dopadala většinu nad tím oceánem a tohle to nás bohužel čeká. Tohleto. Takže ta Petriho miska, jak říká pan Prokeš, že to bude za několik desítek let, to může být v reálně za 6 let už s tou je nastartovaný. No. Tak a poslední příspěvek, doufám, že to trošku vrátil k tomu tématu. Já si myslím, že problém společnosti je v tom, že má pořád ten růst a tu vysokou spotřebu. Já tady nechci šermovat čísly,
ale je to jednoduchá věc, protože když při zachování teda toho luxusu, který máme, tak je možné snížit energetiku dolů. A potom je veliká chyba, že jsme vlastně tyhle ty věci privatizovali. Jak teda zdroje, tak tu, pač teďka stojíme před tím, co říkal pan Broke, že to nemáme možnost teda nějakým způsobem regulovat. Máme za chvilku přestávku, pánové. Potom bych ještě řekl jednu důležitou věc, jak tady byl zmíněn kapitalismus, nevím, jestli je to vůbec kapitalismus. Já jsem je to asi dva dny zachytil zprávu, která možná pro vás bude velice zajímavá, že FED končí s tím, že nebude dál vykupovat dluhopisy. To znamená, že ta burza skončí, že tyhle ty věci, tyhle ty radovánky, které prostě podporujeme, jo, tak ty prostě už oni sami vidí, že to je prostě špatně a že to jde prostě do úzkého, že to není možný. Jo. Já ještě, když tady o těch kamionech, Keller o tom krásně napsal, jak ten kamion s vajíčkama ze Španělska jel do Holandska a druhý kamion jel zpátky, taky s vajíčkama srazili se ve Francii. No, to je prosím vás absurdní, rozumíte? Kde teda převážíme a není to zatíženo daní, ano, tady nám utíkají obrovské věci. Česká republika, nevím, proč už dávno nemohlo dojít k útlumu, když teda já minimálně čtvrtinu toho potenciálu vyvážíme. Proč vyvážíme uhlí? By se možná pan Šimoník tomu měl vyjádřit, když teda říká. A prosím vás pěkně, zásadní věc, že jaderná energetika je prostě nebezpečná. Nejde pojistit. No, ona je nebezpečná. Já nechci tady říkat Černobyl, Fukushima. Pokud se někdo opravdu jako zblázní, tak jadernou elektrárnu neochráníte před útokem zvenčí. A pokud to tady někde se stane, tak prostě je v Evropě obrovský malér. Proto to Německo takhle se dostalo. To je prostě reálná hrozba. Říkám to znova, jaderná energetika není bezpečná. To je ten problém. Dobrá, děkujeme taky, děkuji všem diskutujícím. Myslím si, že tady zazněla řada konkrétních nápadů, jak na lokální nebo i na národní, mezinárodní úrovni některé věci řešit. Doufám, že kolegové z politických stran si to zaznamenávali a budou ty strany mezi sebou soutěžit, jak to nejlépe uplatnit, tyhle ty nápady. Ale dám teď kolečko na poslední reakce v panelu. Na vaší úvaze nechám, nakolik chcete reagovat na ty konkrétní otázky nebo návrhy, ale mě samotného by ještě zajímala vlastně taková ta otázka. Ono se tady ozvalo, no tak co ty voliči, jako, což je samozřejmě legitimní, je potřeba získat voliče, aby ty politické strany mohly uplatnit ty svoje programy, ale já si myslím, že úlohou politiků, pokud jsou naplňují smysl toho slova, je taky nabízet nějaké vize a vlastně ty lidi motivovat, nejenom čekat, reagovat na to, co vlastně nereflektovaně si lidé představují. Takže mě by zajímala potom na závěr i vaše vize, jak čelit všem těm obrovským problémům. Vemem to takhle pořadě. A možná bych se vrátil na ten začátek, na ty klimaticko-energetické cíle. Pro mě je ta CO2 a snižování emisí jenom jednou právě třetinou. Druhá je absolutní snižování spotřeby vůbec energií, to jsou ty cíle na úsporu, nebo aspoň snaha snižovat spotřebu energií, protože většina v podstatě je z dovozu, Evropa nemá svoje zdroje významné, kromě těch obnovitelných teda, takže v tom vidím podstatný jako smysl tohohle cíle.
jak teda úspory a tak teda využívání obnovitelných zdrojů. A CO2 je třetí cíl, ale všechny mají smysl. No a já jenom, že samozřejmě komunistická strana v jakýmkoliv svým programu za poslední 25 let má preferenci železniční dopravy, hromadné dopravy, odbourání zbytných přeprav, to znamená, že by se vozily jenom rajčata a vejce, ale se vozí voda, že jo, pitná, přes celou Evropu, z jedné strany a zpátky, ale to samý zbytná osobní přeprava, která už je v řadě případů jako služební cesty, dneska ty chytrý firmy nahrazují prostě videokonferencema. A určitě prostě v žádném programu KSČM se nedočtete o rozvoji dálnic. A když jsme u voličů, tak vám řeknu dva případy. Krajští funkcionáři různých stran se zaklínají zájmem voličů, že prostě bez toho, aniž by dálnice vedla do příslušného krajského města, nebo letiště dokonce mezinárodní, je v každém krajském městě. A kdyby tam nevedla dálnice, tak prostě rozvoj toho regionu je znemožněn. Ve skutečnosti je to o to, že oni si představují, že hlavně oni si tam povezou prostě zade, že budou v té Praze prostě za hodinu autem a nebudou se muset otravovat. Ani jim nepřijde na um, že ve skutečnosti 90% prostě těch vozidel na té dálnici jsou kamiony, prostě na jakýkoliv dálnici. Takže to opravdu patří na koje a mě nemusí nikdo na to podezřívat z ničeho, protože v roce 1985 jsem byl zakládajícím členem klubu železničních cestovatelů. Takže my i tam, kdy už ty tratě, jo, je KŽC doprava, dokonce i tam, kdy ty tratě už prostě České dráhy vzdali a třeba na ně ani svazek obcí nemá peníze, tak klub železničních cestovatelů na tu dopravu alespoň turistickou provozuje. Vize? No, vizi, já myslím, že jsem nastínil, protože vize musí být udržitelný život na této planetě. A zase trošku si štípnu do vlastního. V roce 2005 jsme s Jirkou Dolejšem byli na tiskové konferenci k tomu, že v Nošovicích, který se podařilo vyškrábat oči všem místním obyvatelům, který chtěli prostě neprodat svoje domky, stěhovat se, a že tedy tam ta třetí velkotovárna na osobní automobily bude. Tak já jsem tam říkal, jako takhle prostě, aby se tady vyrábělo přes milion automobilů a automobilový průmysl dal hlavním tahounem ekonomiky, to se nám může jednou ošklivě vymstít. Tak já bych to měl nějak uzavřít. Tady bylo načrtnuto ten problém lokální ekonomiky. Já si myslím, že to je taková celkem ucelená oblast, kde už tak nějak osobně aspoň teda vím, za který špagáty a na co jakoby dopadá tahat. Že to je skutečně věc, otázka přístupu ke krajině, to znamená retenční schopnost krajiny, rybníky, že jo, a tak dále. Na to jsou ale evropské peníze a ten problém je spíš v téhle rovině využít ty příležitosti, které se třeba i pro tohle nabízejí. A druhá věc je pak třeba konkrétně ten případ severní Čechy, kde premiér vlastně, nebo předseda Paroubek, že prostě i přesto, že měl u sebe Petr Šílka, prostě nezměnil názor a byl nakonec pro to prolomení limitů, jakkoliv se to týká roku, někde po roku 2035, takže za poměrně jako dlouhou dobu. A jde o to, si myslím, než jako třeba ty věci kritizovat, nabízet alternativy. Je to podle mě jediná cesta, jak si vydobít nějakou pozici u těch lidí, kteří dneska stranu a vládu jakoby vedou a mají chuť naslouchat. Proto jsme dělali debatu rozvoj lokálních ekonomik, dělali jsme to rovnou v domě odborových svazů, aby to bylo i posvěcení jako odboráři. Dělali jsme debatu k limitům, zase jsme zvali i lidi ze Severočeský, ČSSD a odboráře. Ten jeden z těch odborových svazů to odmítl vůbec diskutovat, pozvání, což mě teda nepřišlo korektní. Demokracie je především diskuze a o tu diskuzi tady především jako usilujeme. A skutečně je to potřeba jako nabídnout alternativu. Já si myslím, že analytická sekce ve své době bydového domu nevypracovala koncept, co teda jiného místo těžby uhlí v severních Čechách. Tam je pořád
určitá vazba ty strany, že jo, na ty těžební společnosti. Je to paradox, protože strana je levicová, neměla být zrovna na ruku společnostem těžebním, které jsou dneska soukromé, a dokonce ani na Kypru, případ Čekoulu, jo. Takže to je velice jako tristní věc, která se dostala i do evropských vlastně voleb. A je to potřeba připomínat a zároveň nabízet nějaké alternativy. Potom tu byl k té železnici. Je to choulostivá věc na úrovni regionu, protože místní, vyloženě lokální tratě, tam nejezdí moc lidí a pokud uděláte víc spojů, zlepšíte atraktivitu té železnice, je otázka, jestli bude jezdit skutečně dost lidí na to, aby se to vyplatilo. Ta dotace železniční dopravy jednoho ujetého kilometru vyžaduje víc než autobus. Autobus má menší spotřebu než vlak, když se to přepočítá při určitém počtu cestujících. Takže je to otázka spočítat to. Není to vždycky úplně, jak by asi mnozí chtěli. Já jezdím železnicí rád. Využívám ji prostě jak to jde, ale prostě pokud je spojení autobusem rychlejší, dopraví mě rovnou na místo a ještě to veřejný míst, rozpočty stojí mým peněz, tak je to skutečně napováženo. Pošlu hlavně o nákladní dopravu. No, a ta nákladní to určitě. Já jsem teda jako napsal takový článek jako Lokavorie, pak bychom měli tu debatu, že vlastně tak jako je globalizace, určitý trend ve vývoji ekonomiky, tak i lokalizace, takže skutečně to je potřeba nějakým způsobem naformulovat zrovna jako třeba v těch severních Čechách existuje studie, jak vytvořit alternativní pracovní místa právě v těch severních Čechách na obnovitelných zdrojích zateplování a tak. Čili tomu se chci kouknout jako na zoubek. Přepočítat tam ty věci a jak to skutečně je. Děkuji. Já děkuji vám všem za to, že jste se s námi podělili o vaše znalosti, vaše postoje a i velmi cenou kritiku do vlastních řad, protože to si myslím, že to mě naděje, že se i ta naše politická scéna bude posunovat někam blíž k tomu, co potřebujeme řešit. Děkuji i vám. Teď máme 20 minut přestávku na občerstvení, oddych, kuloárové hovory. Po přestávce napravíme to, co teď je vlastně naše chyba, nesedí tady žádná žena, na příštím panelu budou dvě ženy, těším se na to. Zatím tedy děkuji a budeme rádi, když i zůstanete, pokud máte čas na tu další debatu.